Krásný večer, vážení a milí posluchači. Dnes máme 7.4.2019 a vy posloucháte komentované zprávy. Vedle mě samozřejmě sedí komentátor, hlavní komentátor z úvodného rádia, Vladimír Kapal. Já tě tady vítám, hlavní komentátor. Děkuji, zprávařko. Tak ano, je to náročné to jaro. Tak je to náročné. Doufejme, že zvládneme i všechny zprávy. Je toho poměrně dost, ale začneme samozřejmě z domácího ranku a s tím, jak se Babiš postavil za homosexuály. Stejnopohlavní páry by měly mít stejná práva. Český premiér Andrej Babiš se vyjádřil k novele, jež má uzákonit sňatky homosexuálů. V nedělním vysílání TV Prima uvedl, že na jednání poslaneckého klubu ANO vystoupil ve prospěch daného návrhu. O události informoval portál irozhlas.cz. Podle Andreje Babiše lze v hnutí v dané otázce pozorovat celkem tři názorové proudy, přičemž za nejdůležitější považuje pečlivé vyřešení problematiky dětí. Portál však píše, že úvodní projednávání novely a konkurenčního ústavního posílení manželství muže a ženy sněmovna nedokončila, a to ani na druhý pokus. Sám Babiš přitom prohlásil, že on s návrhem na sňatky homosexuálů žádný problém nemá. Řekl, myslím, že stejnopohlavní páry by měly mít stejná práva, jako je to u manželství, řekl ve vysílání. Ve své řeči se dotkl také zákonné úpravy dědění či svědků při uzavření svazku. Přiznal však, že v hnutí ANO existují na tuto věc různé názory. A dále říká, někteří říkají, že slovo manželství je spojení muže a ženy a je to nějaký symbol. Mně to nevadí, ale některým lidem to vadí, řekl a potvrdil, že nemá nic proti tomu, aby se svazek homosexuálů nazýval stejně jako svazek heterosexuálů, tedy manželství. Premiér dokonce na jednání vystoupil za to, aby tento návrh ve sněmovně postoupil do druhého čtení. Diskuze by se dle jeho názoru přitom měla soustředit na děti. Když je pár a jeden z partnerů zjistí, že je homosexuál a odejde, aby rodiče nepřišli o nějaké právo, to je důležitá debata, myslí si Babiš. Český předseda vlády však připustil, že svůj názor nemůže ostatním poslancům hnutí vnucovat a ani je o něm přesvědčovat. Není možné, že já zavelím, řekl, a všichni v rámci hnutí změní názor. U nás jsou tři názorové skupiny, míní Babiš. Manželství pro homosexuály navrhlo příslušnou novelou občanského zákoníku celkem 46 poslanců z 6 sněmovních klubů. Konkrétně se jednalo o ANO, Piráty, KSČM, tady zdůrazním pana Dolejše, ČSSD, TOP 09 a STAN. Portál připomíná, že daná novela předpokládá, že by homosexuálové měli mít v manželství stejná práva a povinnosti, jako je tomu v manželství ženy a muže. V souvislosti s tím by pak registrované partnerství, které mohou homosexuálové nyní uzavírat, by jako institut zaniklo. Vladimír, já se tě zeptám, než to okomentuješ, v tomto registrovaném partnerství nemohou dědit po sobě partneři? Máš o tom nějaké informace? Mohou, protože bylo registrované partnerství uzákoněno a registrovaného partnerství se týká stejně tak uzákoněná odkaz na závěť. To znamená, že se nic nezmění, pokud by nebyl tento zákon přijmut. Tento zákon si vymyslela Evropská unie, já jsem zásadně proti tomu, protože příroda z biologických důvodů a z důvodu zachování rodu, tak má jenom dvě pohlaví, samec a samice. A jenom
tedy u lidského rodu muž a žena. A jenom tyto páry, tedy muž a žena, mohou splodit potomka. Ten potomek vnese DNA obou rodičů. Předává se dědictví, genetické dědictví z rodičů na dítě. A tak to jde celé dějiny světa dál. Nejenom u lidí, ale i u zvířat. Přesně tak. Tady je samozřejmě tento návrh veden k tomu, aby se znehodnotila tradiční rodina, to znamená muž základ a žena. Státu. Ta rodina je základ světa. Protože kdyby ta rodina neexistovala, tak by ten svět vyhnul, děti by se nerodily. A tento zákon o stejném rovnocenném manželství homosexuálů nebo leseb, a když už se paní Šlechtové nelíbí slovo lesbička, ona vidí, že slovo lesbička je zdrobnělina od lesby, že se taky neříká gajíčkové, ale gajové nebo gejové. Takže já to osobně, kdybych já o tom měl rozhodovat, tak budu zásadně proti tomu, protože to je proti přírodě. A další věc. Jestli pak se někdo zamyslel nad těmi dětmi. Tady se furt řve děti, děti, děti. Nesmíte mlátit děti. Děti, máte právo si stěžovat na rodiče. Práva dítěte, všechno. Ale tady se nikdo nezabývá, Soňo, tím, jak se asi budou cítit děti, které budou mít dvě mámy anebo dva táty. Ty děti budou chudáci. Zaprvé budou vidět, že jsou úplně jiní než ty ostatní. A malé děti ve školce, ze začátku školní docházky, tak ty malé děti jsou upřímné a tím pádem kruté. Oni nemají takt, oni nemají diplomacii, oni říkají to, co si myslí. A to je to svinstvo. A mě nejvíc vadí to pokrytectví těch politiků, protože to nařídil nějaký bláznivý Juncker s bláznivou Šojdrovou a bláznivou Jourovou. A my jako poslušný ovce se tomu nedokážeme postavit. Chtěl bych vidět, co by toto udělalo u Poláků. U Slováků, protože tam je hodně velký procento věřících. Já jsem zásadně proti tomu. Já věřím tomu, že jiná orientace sexuální není zaviněna, tak jak si to kdysi myslel jeden lidovecký poslanec, návykem. Já jsem přesvědčen o tom, že lékaři a genetici mají pravdu, že se to ta orientace sexuální tvoří v kolikátém týdnu prenatálního stavu. Ale na jednu stranu, jestliže se narodí postižené dítě, třeba dítě, které nemůže chodit, může se stát olympijským vítězem v běhu na 100 metrů? Jestliže se narodí dítě, které je slepé, může se stát olympijským vítězem v tenisu? Tam jsou handicapy. A taky mají právo být olympijský vítězi. Je to diskriminace, že oni nemůžou být. Ti lidé, kteří se narodí s odlišným sexuálním orientací, odlišnou sexuální orientací, tak jsou určitým způsobem také handicapováni. A stejně jako invalida nechodící nemůže být olympijským vítězem v běhu na 100 metrů nebo maratonu, tak nemůže být pár stejného pohlaví právoplatnými rodiči. S tím se by měli tito lidé smířit. Přičemž to registrované partnerství, tak to má všechna práva a povinnosti a vymoženosti jako manželství. Tady totiž jde o něco jiného. Tady jde, Soňo, o to, že tady ten zákon se jmenuje manželství pro všechny. Co to znamená pro všechny? To znamená, že si můžeš vzít za manžela třeba skříň. A nebo si můžeš vzít dva manžely. Nebo psa. A nebo tři manžel. A nebo to je
Můžeš mít 4 manželky. No vidíš, jsme v islámu. Protože to je přesně proto, že to je pro všechny. To je název toho manželství. Tak já to považuji za zvrácenost. Já taky. Ale hlavně zatím vidím obrovský egoismus všech tady těch, řeknu, uchylných myšlenek a politiků, kteří jsou sami z plnohodnotných většinou rodin, neměli nikdy problémy takového rázu, jaké vytvářejí pro děti, které mají právo na tátu a na mámu a mají právo na řádné vzdělání a výchovu. A my jsme tady přeci měli učitele národů. Jo, tady bylo normální to, co je v souladu s přírodou, ale hold, naši poslanci chtějí být moderní, chtějí být zvrhlí, protože zvrhlost je moderní. Takže takhle já se na to dívám, tady hlavně jde o práva dětí a na ty neberou zřetel. Vůbec se neberou právě ohled na ty děti. Já už jsem o tom hovořil, ale každopádně je to proti přírodě samotné. Umíš si představit, že by dva kocouři vychovávali kotě? Kočka položí život za svý koťata. Fena položí život za svá mláďata. Mnohdy ptačí říši, i ptáta, ale i otec, v lidské, ale i v lidské společnosti. A toto je postavený na hlavu jenom proto, aby tady bylo v podstatě narušena ta hegemonie normální biologické rodiny. A ještě řeknu jednu věc. V tomto případě se jedná o snahu určitých neziskových organizací, které berou peníze za to, aby rozvraceli stávající společenský řád. Já znám několik homosexuálů. Jsou to skvělí lidé. Dá se říct, že jsou to lidé, se kterými se mi dobře spolupracuje. A ty jsou zásadně proti tomu. Nejenom proti tomu, aby se tady vystavovali nahatý na Prague Pride a podobných parádách. Ti škodí, říkají. Ale ti jsou i proti tomu, aby se mohlo uzavírat manželství a hlavně, aby to manželství mohlo adoptovat děti. Zásadně jsou proti tomu. Jsou to slušní lidé, rozumní lidé. A kvůli několika exhibicionistům tady budeme dělat stovky a tisíce dětí nešťastných. A kdo nám zaručí, že tam nebude pedofilie? Podívej se, proč Putin zakázal adopci dětí v cizině? No, protože se prokázalo, že ve Spojených státech tam bylo 80% adoptovaných dětí, ať už chlapců nebo dívek, sexuálně zneužíváno těmi pěstouny nebo adoptivními rodiči, který si je vzali, ať už to byli homosexuální pedofilové anebo heterosexuální pedofilové, tak to zakázal. A my tady budeme jak idioti přijímat zákony jdoucí proti základu světa, proti základu přírody. Civilizovaná společnost má děti chránit. A tady se děti vystavují velkému nebezpečí. Ale jak říkám, tady to je připravované proto, aby se tady mohli později zlegalizovat islámské mnohoženství. Z toho já mám největší obavy. Hlavně naši poslanci pracují podle notiček, které dostávají z Bruselu a kde ideologie LGBT je preferovaná. Ale hlavně se mě... Co říkáš na to, že to podpořilo KSČM? No já tam vidím Dolejše, proto jsem ho... Ano, no, Dolejš, ten dokonce tam už měla ani nemá co dělat. Kdysi na Facebooku jakousi korespondenci a ten člověk opravdu jako není normální. Hmm. To je člověk nasazený na to, aby škodil, ten nemá v KSČM vůbec co dělat. Hmm. To je podle mě naprostej zvrhlík. Já si myslím, že to nepodpořil jenom sám Dolejš, že to podpořilo víc asi poslanců KSČM. Nebyli tam vyjmenovaný. Nebyli. Hmm. Bylo, celkem těch poslanců bylo 46. Takže zůstáváme... Já ještě nakonec úplně věřím
věřím, že to poslaneckou sněmovnou neprojde. Tak já také doufám ve zdravý rozum. A zůstáváme u dětí, teď se podíváme slovy Tomia Okamury, jak vidí situaci v Maďarsku. Jsme rádi, že také Viktor Orbán podporuje rodiny s dětmi stejným návrhem, který dlouhodobě prosazuje SPD v Čechách. Maďarský parlament v pondělí schválil zákon, jehož základem je poskytnutí bezúročné půjčky, o kterou mohou do budoucna žádat manželé, pokud mají v úmyslu mít děti. Hnutí SPD navrhuje také státem garantované bezúročné půjčky pro pracující rodiny a s tím navíc výrazné daňové zvýhodnění. Pokud chcete, aby stát podporoval silné tradiční pracující rodiny, volte prosím hnutí SPD. Mladým rodinám chce hnutí SPD nabídnout bezúročné novomanželské půjčky do výše 300 000 korun s dobou splatnosti 15 let. Podmínkou je trvalé zaměstnání jednoho z manželů. Při narození třetího dítěte rodina ukončí splácení a dostane zpět splacenou částku při dovršení 18 let prvního dítěte. Odmítáme ale sociální podporu nepřizpůsobivých práce schopných rodičů, kteří dlouhodobě nepracují, a státní podporu chceme podmínit také čistým trestním rejstříkem a nesmí být neomluvené hodiny dětí v rámci školní docházky. Tak on tady ještě říká, co chce prosadit všechno, a mluví dále o Maďarsku. Nárok na bezúročnou půjčku v Maďarsku mají dle zákona manželské páry, pokud je ženě nejvýše 40 let, alespoň jeden z manželů může prokázat, že je zaměstnán. Oba manželé mají čistý trestní rejstřík a oba jsou bez daňových dluhů. Třetina půjčky bude manželskému páru uvolněna při narození druhého dítěte a celá částka při třetím dítěti. Současný demografický pokles počtu narozených dětí představuje zásadní hrozbu pro udržitelnost průběžného prvního pilíře důchodového systému a za současného stavu české vlády nabízejí tristní řešení buď ve formě zvýšení daní nebo odvodů, zvýšení věku pro odchod do důchodu či příchodem migrantů. Všechna tato řešení my SPD naprosto odmítáme. Myslíme si, že se vyplatí investovat do českých pracujících rodin než do imigrantů. Rodina je základ státu a je potřeba obnovit její ekonomickou funkci, kterou měla v minulosti. Bez toho jako národ zanikneme a ekonomicky zkrachujeme. Příklad Maďarska ukazuje, že podporovat rodiny lze. Pokud chcete, aby stát podporoval silné tradiční rodiny, volte prosím hnutí SPD. Takže... A ty se divíš, proč je SPD tak napadáno jako celek i jednotliví členové? Ty se divíš, nebo lidé se diví, proč jsou nazýváni extremisty? No právě pro tyto názory, protože oni jsou tady jedinou parlamentní stranou SPD, která prosazuje normální lidský život a normálně fungování tradiční rodiny. Já se domnívám, že právě proto jsou různé zrůdy ve sněmovně tak ostře proti SPD. A ještě zůstáváme u rodiny a u konference, na které měl vystoupit Tony Robinson. Poslanec Milan Pour z ANO po kritice zrušil páteční konferenci Rodina a její práva v 21. století ve sněmovně. Měl na ní vystoupit britský, a teď poslouchejte, krajně pravicový aktivista Tommy Robinson, který byl několikrát trestaný za napadení, podvody či pohrdání soudem. Velice se v tom, aby tato konference byla zrušena, angažoval Ivan Bartoš, známý to příznivec Antify. Takže budeme mluvit chvíli ještě o muži, kterému zakázali mluvit i v České republice. Já dodám, že Tommy Robinson se urychleně vrátil ze zdravotních důvodů do Velké Británie, takže tady ho různé skupiny se snažily dohledat a on už tady nebyl. Je to tedy muž, který zde nesměl promluvit. Tommy Robinson,
který dlouhodobě bojuje za britskou střední třídu a proti znásilňování žen migranty, byl označen pisálky ze serveru, který jsem vám přečetla, za recividistu. Toto slovo se běžně používá k označení lidí, kteří dlouhodobě páchají závažnou trestnou činnost, například krádeže, znásilňování, těžká ublížení na zdraví či vraždy, aby Tommyho dehonestovali, protože to rozhodně není něco, čeho by se dopustil. Tommy Robinson seděl ve vězení, jak se později ukázalo, neprávem, za to, že chtěl informovat veřejnost o soudu se skupinou zločinců, kteří znásilňovali a obchodovali s dětmi ve věku 11 až 17 let. Na jeho podporu, tedy na podporu Tommyho Robinsona, se podařilo sesbírat 500 000 podpisů a rozhodnutí soudu bylo později zrušeno jako nezákonné, protože Tommy Robinson za to dostal, domnívám se, 18 měsíců. Měl tedy, byl ve vazbě, pak byl později propuštěn právě z toho důvodu, že to bylo nezákonné. Svoboda slova ve Velké Británii neexistuje. Tamní soudce po verdiktu nad ním přikázal odložit jakékoliv informování o jeho zatčení a uvěznění. Mainstreamová média v té době tento absurdní zákaz poslechla, jen už jsou to hlídací psy demokracie, že? Veřejnost se o jeho perzekuci dozvěděla skrze sociální média. V poslední době se Tommy Robinson proslavil dokumentem Panorama, ve kterém odhalil manipulativní praktiky dokumentární sekce BBC a její spolupráci s extrémně levicovým hnutím Hope Not Hate. Praktiky novinek v tomto směru lze připodobnit komunistickým praktikám, kdy bojovníci proti režimu byli podvratné živly a zločinci. Tommy Robinson je v současné době poradcem lídra UKIP Gerharda Bettena od února 2018. Kvůli tomu, že se stal poradcem tohoto předsedy strany UKIP, odešel z této, nebo opustil tuto stranu Nigel Farage, který byl 10 let předseda, a bývalý předseda Paul Nuttall, poslanec Europarlamentu a ještě i další europoslanci. Protože Tommy Robinson bojuje, jak jsem již výše říkala, právě za práva střední vrstvy, kdežto ta lepší třída se od problémů střední třídy odvracejí. V podstatě se jich nedotýká nějakým způsobem. Takže ještě Tommy se původně jmenoval Stephen Yaxley Lennon a tady ještě ten současný předseda UKIPu, který říká, že nechce být protimuslimský, tak přesto trvá na tom, že islám je kultem smrti. V tomto se shodli s Tommy Robinsonem. Tak já tady pak mám ještě jednu zprávu, můžeš mluvit. Díky, děkuju. Díky Tommy Robinsonovi se britská veřejnost a britská alternativa dověděla o tom, že v řádu 10 let jsou tisíce mladých děvčat od 11 do 17 let prodávány, znásilňovány a prodávány do otroctví muslimským rodinám a muslimským uchylům. Do té doby to britský mainstream a britská policie tajila. My jsme tuto zprávu tady několikrát... Několikrát jsme to zmiňovali, ano. A právě proto z něj náš mainstream dělá recidivistu. Například podvody. Ano, vemte si, že americká justice ve 30. letech nedokázala přijít na nic jiného, aby zavřela tehdejšího nejznámějšího zločince a mafiána Al Caponeho, a tak ho
utáhla na vymyšleném a připraveném daňovém podvodu ve výši asi 150 dolarů. A na toho dostali a vymysleli si to, takže takto se odstraňují lidé, jako je Tommy Robinson ve Velké Británii, protože ve Velké Británii už dávno neplatí právo, tam platí jiné právo. Ano, a tomu se jmenuje šaria. A to byl právě ten přečin, daňový podvod a také pohrdání soudem. Tak, podíváme se ještě, jak ho perzekvují na sociálních sítích. Pardon. YouTube umístil na účet Tommyho Robinsona několik omezení, které jeho účet dělají prakticky neviditelným. Nemůže ani vysílat živá videa, dostávat lajky a komentáře a před zobrazením každého videa se objeví varování, ačkoliv jeho účet nebyl zrušen, tak jako na mnoha jiných platformách. Zrušení se to v podstatě rovná. O jeho případu informoval web Business Insider. Robinson nebude moci vysílat na svém kanálu živě. U jeho videí nebudou navrhovaná videa, lajky a komentáře píší. Před každým videem se objeví varování, že video nemusí být vhodné, což je třeba odkliknout. Žádné jeho video nebude zařazené mezi doporučovaná videa. Robinson na svých videích ani nebude moci vydělávat, ačkoliv obvykle měli vysoký počet shlédnutí. Poté, co jsme vše konzultovali s experty, nasazujeme na účtu Tommyho Robinsona přísnější režim souladu s naší politikou, řekl mluvčí YouTube. Tommy byl v únoru vyhozen z Facebooku a Instagramu. Loni přišel o účet na platební platformě PayPal a přišel o účet na Twitteru. Nyní je tedy na sociálních sítích dokonale neviditelný. Jak by mu ale doporučili čeští svobodní, může si založit sociální síť či banku vlastní. Tak to bylo doporučení Tommyho Robinsonovi od svobodných. A nedoporučili svobodní, kdyby na to Tommy sebral peníze? Totiž založit si banku, tak já mám takový dojem, že když se chce založit banka, takže musí disponovat minimálně 100 miliony korun tady u nás v České republice, aby bylo jasné, že je validní ta banka. Takže tohle to je rada, která, když se mu někomu nelíbí televize, Česká televize, tak ti to chytráci můžou říct, tak si založte novou vlastní českou televizi. To je směšné. Tohle to je směšné. Tady, já bych poradil Tommymu něco jiného, kdybych si mluvil. Ať jde na ruský web, teda ruský Skype, ne VK. Skype, na VK, to je obdoba Facebooku, takhle. Ano, tam tak to by bylo asi nejrychlejší a nejlevnější. A nejlevnější, přesně tak. Dobře, ještě zůstáváme v naší české kotlině a podíváme se tady na jeden příspěvek ještě od Tommyho Okamury. V Česku fungují desítky proimigračních neziskovek, které dostávají 100 miliony z občanských daní od Babišovy vlády, která lže a za zády svých občanů přijímá migranty. K takovému zjištění dospěl předseda strany SPD Tommyho Okamura. Ten se k věci vyjádřil na Facebooku. Šéf politického hnutí Svoboda a přímá demokracie se pozastavuje nad tím, proč sluníčkářští politici, novináři a aktivisté tvrdí, že v České republice údajně nejsou žádní migranti a uprchlíci. Oficiálně jich je prý jen 12. Poukazuje na to v souvislosti s tím, že nezisková organizace pro pomoc uprchlíkům v České republice, kterou vede Martin Rozumek, dostává 31,77 milionů korun ročně a z toho spotřebovala 24,409 tisíc milionů na mzdové náklady. Okamura je tak přesvědčen, že česká vláda lže a kontinuálně za zády přijímá migranty. Rozumková společnost tak získala výše uvedené miliony od různých pro imigračních orgánů Evropské unie, od Norského fondu a od českých ministerstev, krajů, obcí a měst. Dále jsou tu nadnárodní korporace, konkrétně nadace České spořitelny. Chybět nemůže pochopitelně dolarový miliardář,
globalista a podporovatel multikulturalismu a masové migrace George Sereš a jeho Open Society Fund prozradil politik. Již dříve předseda SPD Tomio Okamura okomentoval instalaci bezpečnostních zábran v centru Prahy. Podle něj by české bezpečnostní služby nemusely chránit občany před teroristickými útoky, kdyby mělo Česko kontrolu nad svými hranicemi a nepatřilo do islamizované Evropské unie. Má pravdu, Tomio, protože ty neziskovky jsem opravdu, a my jsme to viděli na vlastní oči, autobus, zelený autobus Flixbus. Dvakrát jsme jeli, když tam byl plný černochů a ten druhý byl smíšený černochy a arabové, tam černoši a arabové. A protože se to objevilo, tyto pozorování na sociálních sítích, tak najednou ty zelené autobusy Flixbus začaly jezdit s zatmavenými s těmi skly, aby tam nebylo vidět. Ale ono, když jede proti světlu, tak to stejně prosvítá, takže to poznáte. Další věc, dostal jsem před časem mail, ve kterém mi lidé v blízkosti Bílé pod Bezdězem, kde je to záchytné stanoviště, tak mi tam popisovali, jak se tam pustili ti migranti, kteří tam jsou do sekuritáků a do policajtů, protože tam byli starší pánové a začali tam zapalovat. Zkrátka tam byla spoura, protože chtěli chodit ven. Ten mail hovořil něco o více než 200 lidech. Pardon. Takže to za prvé. Za druhé, nemáte pomalu dne ve velkém městě, abyste tam neviděli tyto lidi. No ano. My jsme tam včera viděli taky, tady na Kladně. Rodinku. Ty byli černí. Ty byli zhasnutý. Ty, přesně tak. Tady nemají přece co dělat. A to, že záměrně naše vláda lže, Babišova vláda lže, musíme si uvědomit, že on je závislý ve svém podnikání na příjmu evropských dotací. A kdyby neposlouchal, co se týče migrace, tak by ty dotace neměl. A on by bez nich zkrachoval. Jenom v loňském roce dostal 10 miliard korun, nebo korun na dotacích. Takže nehledě na to, že oni ho teďka krásně mají prostě jako na háku, protože kvůli tomu jeho podnikání a hlavně udání od našich milých pirátů, v uvozovkách milých bonzáků, tak se vlastně celá ta věc začala přetřásat v Evropské komisi a v současné době probíhá utajené opět projednávání Babišova případu. To znamená, že Babiš je vydírán de facto, dá se to tak nazvat, že to svým způsobem to může být vydírání, kdy on bude přesně dělat to, co potřebují. To, co budou chtít. Prachy jsou prachy, jak vidíte, tak je to vždycky o penězích. A teď se podívejme na piráty. Co dělají piráti? Neustále práskají. To jsou bolševici. No, 50. let. Levičáci jsou my to. Si pamatujeme na to, jak v 50. letech, když vzniknul proces Milady Horákové, tak jak různé mládežnické a pracovní kolektivy, divadla, herci, pozdější národní umělkyně, jak požadovali trest smrti nejen pro Miladu Horákovou, ale i pro Jiřinu Štěpničkovou za to, že se svým malým synem, tehdy mu bylo snad rok a půl, chtěla emigrovat. A ti piráti, co udělali pro národ? Vždyť oni nevědí vůbec nic. Ti lidé, kteří tam sedí, vždyť oni nevědí, jaká bije. Proč jim totiž tolik lidí věří? Vždyť oni nic neznají. Oni jsou jenom bonzáci, jenom levicoví bolševici. Vždyť oni
pod Bartoš. Teď oni podporu, on je členem Antify, chodil s vlajkou Antify. Antifa je uznaná v Americe jako teroristická organizace. Ale nejenom v Americe, ona je uznaná i v Izraeli a je uznaná i v Rusku. Takže na několika státech světa je uznaná jako teroristická organizace. A podívejme se, kdo tady dělá bordel u žlutých vest. No samozřejmě Antifa. A tyhle ty piráti mají preference. Tak zaprvé se lže, protože to je odnož Topky. A pan Kalousek je moc chytrý člověk. Když vidí, že Topka nemá šanci, no tak si okamžitě rychle pořídil piráty a piráti jsou placeni panem Serešem, nejenom panem Serešem, ale i muslimy, Araby, protože šéf evropské pirátské organizace je muslim a v New Yorku je šéf celosvětové taky muslim. Tak co chcete od českých pirátů? Sonja napsala krásné na Facebook, to, co tady v tom, na tomhle místě říkal kapitán, námořní kapitán Vladimír Stadler. Piráti podle mezinárodního námořního řádu nebo práva patří na ráno. No a vzpomeňme Hřiba v Praze a ty jeho nápady, že pokud někdo nebude užívat byt, bude jich mít víc, takže mu dají takové daně, aby zřejmě měli víc peněz na migranty, ale to je jenom začátek, protože to bude pokračovat dál. Tyto byty budou obsazeny migranty, protože migranti jsou chudáci. Podívej se, jak tam v Africe žijí v chýších a my tady se máme skoro jak v Americe. To říkali piráti. Takže takhle se oni na to dívají. A to je jenom začátek. Ano. Obsazení bytů bude jenom začátek. Přesně tak. Já si pamatuju, protože jsou to levičáci, to budou postupovat úplně stejně. Máte nadměrečné metry, v tom případě rozdělíme byt a vemete si tam někoho. Ne, vemete. Ne, my vám ho tam dáme. Tak. To je rozdíl. Přesně, takže my vám tam dáme nejdřív nájemníky a pak budou platit nám. Těch bytů rozdělených bylo po Praze skutečně přehršle. Já si a nejenom po Praze, bylo i na venkově, do rodinných domů. A na venkově samozřejmě taky, nebo zabírání nemovitostí v 50. letech. Vzpomeňme si, poslední snad bylo 53, kdy zabírali také ještě nějaké nemovitosti na venkově. No a potom v 70. letech v době normalizace k tomu také docházelo. Takže tohle všechno se bude vracet. Piráti. Ano, to je návrat do minulosti. Máme se skutečně na co těšit. A navíc, oni totiž dělají přesně to, co dělají levičáci, neomarxisté, co dělají, teď by mi nadával Pepa Skála, ale je to tak, v Německu, kde zabavují neobydlené byty nebo i nemovitosti, které jsou prázdné déle jak 6 měsíců, tak je stát německý, čtvrtá říše, tak je zabaví a vdávě migrantům. A tohle to, co dělá teď Hřib, tak já se člověče nedávno četl, že do dneska ty Hřibové jsou zmutovaný tím radioaktivním zářením z roku 86 u toho Černobylu. A už by se neměli konzumovat. Ale že by se vůbec neměli vyskytovat, teda nikde, protože oni jsou velice nakažliví a nebezpeční. A Pražáci si ho dali do svého čela. No, jsou kontaminovaní. Jsou kontaminovaní, přesně tak. Tak Vladimíre, já bych se posunula, když posunuji. Dovolíš. Posunuji. Bude to tentokrát o Slovanech. A sice ústy slavisty a vydavatele publicisty Miloše Zveriny, který poskytl slovenskému portálu Hlavné zprávy rozhovor. Zverina, který je ředitelem vydavatelství Nitrava, kandidátem na post europoslance za stranu Naše Slovensko, v něm promluvil například o slovanství, o Rusku a o vztazích mezi Západem a Východem. Na portálu se uvádí, že Zverina nejdříve se vyjádřil k tomu, jaké má slovanství postavení v současné Evropské unii. Slavista si myslí, že daná otázka a myšlenka není pro Evropskou unii vůbec žádným tématem a organizace se jí tak vůbec nezabývá.
nemá. Naopak lidé, kteří toto téma prezentují na veřejnosti, jsou podezříváni z jednání proti Evropské unii, což je podle mého názoru jen nepochopení významu tohoto tématu pro Evropskou unii a Evropu, uvedl a dodal, že Evropa není jen Evropská unie, a vyjmenoval další slovanské státy. Zmínil, že dnes je členem Evropské unie celkem 28 států ze současných 51 zemí Evropy. Také dodal, jaké jsou dnes podmínky pro členství v Evropské unii. Podle něj je to totiž dnes vstup do Evropské unie víceméně geopolitická záležitost. Platí vzorec: chceš být členem Evropské unie, tak se musíš stát členem NATO. Ale abych odpověděl na vaši otázku, slovanství je v současné Evropské unii tabu. A slovanské státy jsou státy druhé kategorie, vyjádřil svůj pohled na věc odborník. Takže já celý článek nebudu číst, ale je to určitě podnětné, protože slovanství a Slované skutečně jsou skupina, jak bych to řekla, obyvatel Evropské unie druhé kategorie. Slovani jsou štětinou v zadku anglosasů a západňáků už několik tisíciletí. Vzpomeňme jenom na historické romány Jardy Bašty, který to popisuje velice dobře. Tady neustále jsme omíláni holokaustem. Kdo zpochybní holokaust, je trestně stíhaný. Uvádí se, že za druhé světové války přišlo o život díky Německu a jeho nacismu. Ale nejenom Německu jeho nacismu, ale i italskému fašismu a slovenskému klérofašismu, tak 6 milionů lidí. A teď se podívejme, kolik přišlo o život Slovanů. Na 30 až 35 milionů lidí Slovanů počínaje Srby, konče Rusy na východě. U nás padlo za oběť, přímou oběť druhé světové válce, 360 tisíc lidí. A to jsme nebyli ve válce, nebyli jsme až na americké bombardování konce války. Ale dalších 20 tisíc lidí zemřelo na následky třeba koncentračních táborů nebo věznění do jednoho roka po konci války. Vybíjení Slovanů. A Slovani mají být zničeni i nyní Evropskou unií, protože Slovani ze Slovanů má Západ a hlavně Německo ohromný strach, vážení. A je pro mě je největším zklamáním, když se teď v různých kruzích, tady českých, proti Slovanům brojí. Spochybňuje se slovanství jako takové, spochybňuje se vlastenectví. To jsou všechno jenom poskoci slouhů a slouhové slouhů. Slovani byli vždycky, snaha tam byla o zničení, vybití, potlačení, a je to i tady. A podívejte se v Anglii, Soňo. Já jsem byl úplně konsternován, když jsem si přečetl studii z Anglie, z Velké Británie, kde se tam dějí, tak za poslední rok tam bylo znásilněno a obchod s tím bez trestu. Jo, asi na 3000 malých holek od 6 let. Ale pro normálního Angličana nebyl největším nebezpečím muslim, ale východňár, Slovan, to bylo největší nebezpečí pro ně. A víme to i od našich posluchaček, které nám psali z Londýna, že muslimové tam jezdí zadarmo a když otravují ženský, a když se ty dvě studentky ozvaly, aby je nechali být, tak co udělal ten řidič? Zastavil a vyhodil je. Ano, to se skutečně stalo. A to jsme měli tady maila od toho. Ale kdo byl ten řidič? Taky muslim. Takže tady je vidět, jak na nás koukají na Západě. Na nás, na Slovany.
No, na ty sluníčkáře, co si myslí, jak jsou evropští. Vysely by něco. Stejně. Takže ty by dopadly třeba stejně jako, pamatuješ na ten případ, kdy umlátili řetězem od kola. Ano, v Anglii. A nebyli potrestáni. Ano, bylo jim to odpuštěno, protože si údajně ten náš občan za to mohl sám. A tam došlo jenom k nějaké lehké slovní přestřelce a tady ty Angličani nebo Britové se chovali jako roudis někde. To byli 15-letý kluci a utloukli ho řetězem od kola. Ano. Takže takhle vypadá justice. Vůbec se nedivím, že Tommy Robinson pohrdá soudem. Podíváme se do Paříže. Samozřejmě... Já zase pohrdám západními národy. Já už jsem tady jednou řekla, že Slované myslí jinak, ale hlavně jsou trošku naivní. Chovají se lehce naivně a vždycky na to dojedou. A pokud nepotáhnou za jeden pro vás, dopadnou jak Indiáni v Americe. Já bych se podívala do té Paříže. Samozřejmě, že probíhala opět demonstrace žlutých vest, byla to už 21. akce. Mainstream píše, že byla slabá, že tam bylo méně lidí než někdy jindy, ale kromě toho, že byla v Paříži, tak byli vysláni delegáti, aby se dohodli na dalším programu. Takže kromě Paříže větší množství lidí protestovalo například ve městech Rouen, Nice, Nantes, Toulouse, Montpellier či Bordeaux. V přístavním městě Saint-Nazaire se sešli delegáti hnutí z celé země na shromáždění všech shromáždění. Zabývali se návrhem na sestavení kandidátky do obecních voleb v roce 2020. Podle agentury AFP přitom ale zdaleka nepanovala jednota. No, já jsem viděla záběry z toho, tady z té sešlosti, a mohlo tam být tak kolem tisícovky lidí. Takže ono, tisíc lidí, aby se opravdu vyjádřilo všechno jednomyslně, tak to samozřejmě nejde. Ale je to dobrá zpráva, protože je potřeba, aby se konečně ty žluté vesty, a teď mám na mysli ty pravé žluté vesty, nikoliv ty, co se za ně vydávají, ty antifa, ty různí nasazení ničitelé věcí a zapalování aut, to nejsou žluté vesty, to jsou provokatéři oblečení do těch žlutých vest, tak je potřeba, aby se trošičku, řekl bych, skonzolidovali, aby se zadministrovali, aby měli jednotné vedení, jednotný program a ten dodržovali. A jak známo, tak jestliže se sejdou u vínečka tři Francouzi, tak je tam 17 různých názorů. Tak uvidíme. No, já bych chtěla vidět, kdyby tam byli Češi. Jak by to dopadlo? Jak by byli jednotní? Ne, tam by se pofackovali u piva. Ale zůstávám ještě u Marine Le Pen. Macroné smůla. Marine Le Pen se raduje z problému šéfa Francie. Jde o žluté vesty. Francouzský prezident Emmanuel Macron na počátku tohoto roku prosadil přijetí zákona, jenž byl namířen v prvé řadě proti demonstrantům z hnutí tzv. Žlutých vest. Francouzská ústavní rada, která zákon přezkoumala, však Macronovi udělala čáru přes rozpočet. Informuje o tom server francouzského deníku Le Monde. Předsedkyně krajně pravicové Národní fronty nad porážkou Macrona zajásala. Francouzské národní shromáždění přijalo na počátku roku 2019 zákon, který v praxi omezuje právo občanů zúčastnit se demonstrací. Článek 3 tohoto zákona říká, že konkrétním osobám je možné zakázat účast na demonstraci až na jeden měsíc pod hrozbou pokuty 7 500 € a až 6měsíčnímu trestu odnětí svobody. I kvůli tomuto článku část poslanců považovala zákon za protiústavní a obrátila se na zmíněnou radu, aby legislativu posoudila. A jak ji posoudila? Podíváme se na to. Rada článek 3 označila za protiústavní a jasně konstatovala, že tento článek v rozporu s deklarací práv člověka a občana z roku 1789, který lidem zabezpečuje právo kolektivně vyjádřit názor na společenské dění. Předsedkyně
pravicové Národní fronty, Marine Le Penová i další politici napříč politickým spektrem verdikt vítají. Byli jsme proti tomuto zákonu a ústavní rada nám dala za pravdu, napsala Le Penová na sociální síti Twitter. Další ustanovení tohoto zákona však zůstalo v platnosti. Policie tak může i nadále prověřovat vozidla a zavazadla účastníků demonstrace. Smyslem tohoto ustanovení je hledat osoby, které by mohly zásadně narušit poklidný průběh demonstrace. Stejně tak policie může pokutovat a případně zatknout osoby, které si na demonstraci byť jen částečně zakryjí tvář. Pokuta může dosáhnout až 15 000 euro a za katrem se demonstrant může ocitnout až na jeden rok, jak stanovuje článek 6 tohoto zákona. A pro všechny naše posluchače můžete Marine Le Pen vidět živě na Václavském náměstí a teď nevím, 25. dubna tohoto roku samozřejmě. Takže Vladimíre. Další docela dobrá zpráva z Francie a od z Elizejského paláce je, že Macron přichází stále více a více o své přívržence přímo v Elizejském paláci a ti jeho poradci od něj utíkají. Dokonce se tam objevil v jednom z pařížských deníků nápis nebo nadpis, že Macron je osamocen. Čím to je? Především jeho příkazy policii a armádě k neskutečné brutalitě policejtů, těch těžkouděnců vůči těm pokojně demonstrujícím žlutým vestám. Protože ani jeden z těch obyčejných, skutečných žlutých vest nedělá násilí. To dělají za prodanci, to dělají za peníze, to dělají antifáci a různí zkrachovanci, kteří si tím vydělávají. Já tomu říkám, že jsou to Sorošovi profesionální demonstranti, kteří dělají to, co dostanou nařízeno. A právě z tohoto důvodu Macron ztrácí poradce spolupracovníky. Jsem zvědav, jak se to vše vyrbí, protože jestli se ty žluté vesty na tom sjezdu, myslím, že to bylo Saint-Nazaire, no, tak jestli se tam domluví, jestli se tam budou v podstatě legalizovat, jako udělají z toho nějaké oficiální hnutí a tak dále, přijmou program, zkrátka, aby to nebylo každý pes jiná ves, tak potom by tam mohla být veliká, ohromná síla a Macron by měl veliké problémy. Podíváme se do Německa a je tady takový dárek k 70. výročí NATO, které ukázalo svou pravou tvář. Německý poslanec vyzývá k rozpuštění NATO. NATO je hrozbou pro světovou bezpečnost a proto by měla být aliance zrušena. Takový názor v článku pro německý portál Die Freiheitsliebe vyjádřil poslanec německého spolkového sněmu Alexander S. Neu. Domnívá se, že NATO používá vojenskou sílu pouze k ochraně svých říšských zájmů, přičemž systematicky porušuje normy mezinárodního práva a podporuje vojenské konflikty. 70. výročí NATO Neu označil za příležitost se konečně probrat, nikoli oslavovat. Poznamenal, že v uplynulých desetiletích aliance ukázala svou pravou tvář a jako příklad uvedl bombardování Jugoslávie a válku v Afghánistánu. Podle něj se NATO nyní obává ztráty své dominantní ideologické a ekonomické pozice. V této souvislosti se aktivně vyzbrojuje a znovu jde do nové konfrontace. To je třeba ukončit. Levice, poznámka strana Die Linke, proto požaduje, aby Německo odešlo ze Severoatlantické aliance a samotné NATO by mělo být rozpuštěno a nahrazeno novým systémem kolektivní bezpečnosti za účasti Ruska, který by odzbrojení prohlásil za svůj hlavní cíl, uzavřel Neu. Dřív americký časopis The National Interest porovnal NATO se zombií, která zemřela po pádu Sovětského svazu, ale stále funguje. Vzpomínáte na prezidenta Havla, když navrhoval, aby se zrušila Varšavská smlouva, což se taky stalo,
a říkal, že tím pádem nemá smysl obraná Atlantická aliance NATO, že by mělo být zrušeno taky. A jak rychle otočil, jak rychle psal potom a říkal, že to bombardování NATO a Spojenými státy, Srbska především, že to není agrese, že to je z humanitárních důvodů. Já se domnívám, že NATO naprosto neplní svůj původní úkol nebo svoji úlohu jako obranná aliance, protože není proti komu se bránit, ale stalo se jenom ozbrojenou pěstí Spojených států. A kdybychom náhodou si mysleli a vystoupili my jako malý stát z NATO, tak by se mohlo taky stát, že by nás NATO chránilo, vrhlo by se spoustu vojáků, NATO, aby nás ochránilo sama před sebou. Tak Spojené státy používají NATO jako zástěrku pro svoje hegemonistické výboje, pro krytí svých zájmů, ať už jakýkoliv, a hlavně my tam hrajeme roli pátého kola uvozu. Užitečných idiotů, kteří jenom zvedáme ruku. Tak. A dáváme tam vlaječku, že tam máme taky nějakou armádu. A o tom, jak se chovají, je další zpráva. Není nic moc radostného. Já doufám, že v této zemi přece jenom budou původní nebo generálové a představitelé tohoto státu rychlejší než Spojené státy. Podíváme se tedy na tuto zemi. Situace se komplikuje. USA přemisťují své jednotky v Libii. Africké velení ozbrojených sil Spojených států dočasně přemístilo svůj kontingent v Libii kvůli bezpečnosti. Informoval o tom velitel afrického velení Thomas Waldhauser. Kontingent ozbrojených sil USA podporovaný africkým velením je dočasně přemístěn z Libie jako odpověď na zhoršení bezpečnostních podmínek. Budeme i nadále sledovat situaci na místech a hodnotit možnost obnovení vojenské přítomnosti USA v závislosti na okolnostech, uvádí se na oficiálních stránkách velení. Jak řekl velitel afrického velení Thomas Waldhauser, rozhodnutí souvisí s tím, že situace v Libii je stále složitější a nepředvídatelnější. Ve čtvrtek velitel libijské národní armády maršál Khalifa Haftar vydal rozkaz o zahájení útoku na Tripolis s cílem osvobození od teroristů. Podle informací zdroje Sputniku v LNA Haftarova armáda obsadila bez boje několik obvodů na jeho západě Tripolisu, včetně Janzuru a Svany a také mezinárodní letiště tohoto města. Jsou tam zástupci OSN a já doufám, že se dohodnou doma bez přítomnosti Spojených států, které už cení zuby, aby opět přišli, viděli a aby někdo zemřel. Jak ale říkala, podle této zprávy oni tam tuď utíkají. Ne, oni se přemísťují směrem k Libii. Oni byli dislokovaní. Oni třeba tam nemají ani velvyslanectví, to je v Tunisku, protože se bojí z bezpečnostních důvodů, ale teďka se aktivují. On totiž tam zatím je také jakýsi ruský vliv, protože maršál Haftar spolupracuje nikoli přímo, ale přece jenom má tendenci se obracet směrem Rusko, protože viděl v Sýrii, že spolupráce s Ruskem vede ke zdárnému cíli a pro ně je velmi důležité, aby Libie byla sjednocená, aby tam byly řádné volby, které by se letos měly konat a aby tam došlo k nějaké národní shodě. A hlavně ta zem, aby přestala být vlastně tak nebezpečná, že vám nikdo nedoporučí, abyste tam vůbec jeli, protože tam jde skutečně o život. No a také by to znamenalo vyřešení migrantské krize z této oblasti. Já tomu nevěřím.
Já nevěřím Arabům, ale fakt je ten, že vládu v Tripolisu, kterou uznali i Evropská unie, tak tam dosadili Spojené státy. Ta vláda v podstatě nevládne, protože skoro celému území vládne Haftar. A já bych přál, aby se konečně v Líbii objevil někdo, kdo by tam udělal pořádek. Možná, že to bude Haftar, ale já osobně se domnívám, že pokud by se ten příliv těch migrantů zastavil z Libie, no tak se objeví zase něco jiného, odkud to půjde. Protože no si musíme si uvědomit, že podle zpráv je v pohybu 150 milionů Afričanů chce do Evropy. No to by bylo konec Evropy. Tam je ještě jedna velká možnost, nebo taková otevřená situace v Alžíru, kde se demonstruje a je tam pokus o to, aby stávající prezident již nebyl u moci a aby zde byl vytvořen chalífát, muslimská republika, a kde by platilo právo šaria. Takže v současné době v Alžír je opravdu horká a nebezpečná opět země. No tak Alžír jako francouzské území, vzpomeňme si na to, že až generál de Gaulle odešel z Alžíru a nechal Alžír jako samostatný. Tenkrát se to velice moc postaral alžírský Ben Barka a taky vznikl kvůli tomu organizace Tajné armády, která dělala asi 30 atentátů na Gola právě kvůli Alžírsku. Takže v Alžírsku doposud přetrvávaly ty kořeny, které tam ty Francouzi přinesli. A v podstatě tam byl sekulární stát. Tam nebyl ten tvrdý islám, ale to se nelíbí Arabům, hlavně teda Arabům a saudským. Islámskému státu, který se tam přesouval. A tam se přesně tak, a za saudské peníze se tam přesouvá islámský stát. Částečně se džihadisti z islámského státu přemístili do Evropy a částečně se přemístují tam a už tam dělají to, co udělali v podstatě v Sýrii, kde prezident Bašar Asad ukázal tvrdou pěst a bránili se za pomoci teda Ruské federace. A jenomže on ten alžírský prezident už je dost starý a bezmocný. Starý, ano. Takže mám obavy, že to neustojí. Dojde tam ke zvratu a obávám se, že to neustojí. To by musel být takový borec, jako byl Asad. No. Mladý a plný sil. No ano, to taky. Ale ještě tady mám v rychlosti poslední zprávu. USA udělali vše proto, aby podkopali venezuelskou ekonomiku, řekl předseda státní dumy Ruské federace. Vyacheslav Volodin. Delegace státní dumy v čele s Volodinem se nachází na oficiální návštěvě v Kataru, kde se koná 140. valné shromáždění mezi parlamentní unie. USA udělali vše proto, aby podkopali venezuelskou ekonomiku. Na účtech je zablokováno a fakticky ukradeno 30 miliard dolarů patřících lidem této země. Jsou zavedeny obchodní sankce, organizovány kybernetické útoky na kritickou infrastrukturu, řekl Volodin během vystoupení na zasedání MPU. Ve Venezuele začaly 21. ledna hromadné protesty a to my všechno víme to. USA 28. ledna oznámili zavedení sankcí vůči venezuelské národní ropné a plynárenské společnosti PDVSA, zablokováním aktiv a zájmů společnosti ve své jurisdikci za 7 miliard dolarů a také zakázali transakce s nimi podle údajů Bílého domu dalších 11 miliard dolarů. Budou tvořit ztráty v dodávkách ropy, kontrakty na dodávku venezuelské ropy musí být ukončeny do 28. dubna, prohlásilo americké ministerstvo financí. To zní pomalu jak z nacistického Německa. Takže to je ta humanitární pomoc. Já bych to řekl asi takhle na závěr. Spojené státy vydali ostré komuniké,
když přistálo 99 Rusů v Caracasu, aby tam chránili ruské poradců, oni jsou to poradci. No, byli to Rusové. Ano. A jestli jsou poradci, nebo jestli jsou něco jiného, nevím, ale 99 jich bylo. Tak ostré komuniké proti Ruské federaci, proti Putinovi, kde se uvádí, Spojené státy ostře protestují proti vměšování Ruské federace do vnitřních záležitostí Spojených států kdekoliv na světě. Asi tak nějak. To byl vtip. To byl vtip a já se tě ještě na závěr zeptám, jako víš, co nejvíc ohrožuje lidský život? Co je nejvíc nebezpečné pro lidský život? Já bych řekl, že život sám, protože kdyby se nenarodil člověk, tak nemůže umřít. A říkáš, tělo má být zhuntované, než jde do hrubu. Do hrubu má. Ale fakt jako mě by zajímalo, jestli si myslíš, že kouření, to není. To není, kouření není. Nějaké léky, které... Ne, já ti řeknu, co si myslím, že to je. Jenom přes Českou republiku přelítá za rok 1 000 000 těžkých dopravních letadel. Takže znečištění životního prostředí. 960 000. Ten smog, co z toho padá, co my jíme a vdejcháme, tak je daleko nebezpečnější než nějaký kouření, než nějaký výfukový plyny z aut. Takže jestli chceme být ekologičtí, tak bychom měli protestovat především proti letecké dopravě. Já nejsem vědec, ale je to vědecké pojednání a představ si, že je to jídlo. Že záleží na tom, co lidé konzumují. A já tomu i věřím. Já ne. Protože pakliže se stravují velmi nezdravě, podívej se, jak v současné době, co všechno jíme, kolik chemie do sebe narveme, pesticidů a všeho možného, antibiotik a dalších látek. Ano, ale to jsou... Ale oni, to dostaneme my do těla. My to dostáváme v tom potraví, to s tím si nemůžeš nic dělat. Ale oni to smíš myslejí, protože jíme bůčky, že jíme špek, že jíme nezdravě, tohle to oni myslejí. A abychom jedli zeleninu a já nevím, co ještě, člověk je všežravec. A já říkám, dříve byli všichni lidi štíhlí a třeba můj děda byl štíhlý až do smrti. Protože makal. A protože se hejbal. Že jo. Ale co ten si dával? No ten si k snídaní dával opečený špek s vajíčkem. No dneska by ti dietologové nebo ty by se zbláznili. No to je pravda, ale třeba za 2 roky přijdu na to, že je to velice zdravé. To už jsme tady zažili s vajíčkama, že nemáme vajíčka, teď jsou ketonové diety různé. Já ti řeknu, proč tohle to zase říkají. Protože se uvažuje o tom, že by se dali daně na nezdravá jídla. To je že pravda. By byly zdražené ty jídla. Už jsou takové první vlašťovky a jdou do hajzlu. To, co je zdravý, tak je dobrý. A to, co není dobrý, tak není zdravý. A touto větou, vážení a milí posluchači, skončily komentované zprávy. Ještě na závěr vás pozvu na článek Petra Žantovského, který na vás čeká a jinak vám přeji příjemný zbytek tohoto týdne a zítra vykročte tou správnou nohou, nevím, která to je, ale dávejte si na to pozor. Mějte se moc fajn. Já bych řekl, že to Ukrajiní. No to určitě. Naschledanou. Dobrou noc.